sedět. No, no.
Yes.
Thank you.
Jo, tak proč tam teda mají napsáno Masarykovo nádraží, když na ní nezastavují? Tak ono si nevěděl, že vystoupíme, tak vystoupíme teď, jo? Jo, a ještě tady nebudou vystupovat a pojedneme až do Přejovy. Blbý, jsme už na Jindřišský. Hele, podívej, tam byla ty stáda. To je blbý, že na Masarykce nezastavují. Vystupíme teď, prosímte. Thank you.
můžeme na zpáteční cestě vystoupit Já jsem se tam dostala, ale nic mi platí, protože jsem opustila. Můžu vám stát jen ale. Ale počkejte. Já jsem se tam dostala a viděla jsem, že jsem tam dostala.
Thank you.
vám, že jo. Ale ne, víš, od kolika máme my Ale už by to mohl být opravdu Střešovic, už ani Košnice nepotřebujeme.
je pro vynechat brusnici. Budeme hlasovat jako správní odboráři. Jo. No, protože je finále mu říkala, že jeho děti jsou rozpozený parkanitěji. No, takovýhle alkoholička prvního kalibru do práce, ona chodit nebude, že jo, jiná jako prase. No, a nějak se bála, že když to dopíče. Já vím, že tady za to čeho myslíš, že to doběhlo? Ale kdybych se pocela, tak to mám velký.